Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s novým videem z World of Warships. Se podíváme na křižník Phoenix, záleží jak to budete chtít vyslovovat. A tohle je takový hodně staříčký křižník, v popisku psali, že to byl prototyp z roku 1910, takže opravdu kocápka hodně skoro, dalo by se říci, pravěká z počátku 20. století a v podstatě nikdy se nedostala dál než za jakýsi prototyp, který se který se v podstatě nikdy nestal nějak masově vyráběn a sloužil právě Phoenix spíše jako předloha pro další třídu, která je v týru 5 a tou je Omaha. My jsme si právě ukázali, že můžete použít prostřední tlačítko k vlastně sledování vaší střelby, jako se to dělá takhle. Ano. A nedá se to zrušit. Tak super, tak hlavně, že jsme zase něco zjistili. A dá se to zrušit mezerníkem, výborně. Teď hlavně tady nenarazit do toho našeho kolegy, který tady udělal obrátku a jede zase zpátky, ale já na něj prdím, protože jsme tady v podstatě sami. Tak, jsme křižník, myslím si, že jsme spíš takový lehčí křižník, ale křižník s poměrně slušnou výzbrojí. Mám už na něm nějaké moduly zakoupené, takže to není úplně zas tak hrozné. A hlavně máme i torpéda. Takže můžeme odpalovat nějaká ty torpéda a pokusit se někoho sejmout a sundat a potopit. Ale to samozřejmě nebude jen tak, protože ač křižník, tak sice máme 24 000 hitpointů, což je docela solidní, ale není to úplně nic zázračného, takže si samozřejmě musíme dávat bacha, aby nás někdo hnedka na začátku nesejmul a nehrnout se samozřejmě nějak do předních linií. Tamhle se něco děje. Tamhle máme další křižník, který je úplně ten samý, jako jsme my. A pojďme se podívat na Ačko. Dobrá strategie je, když váš tým nejede jen na jeden bod. Takže přesný opak toho, co dělá vlastně náš tým, který jede na bod A. A nejlepší samozřejmě taktikou je tady v podstatě rozdělit se na dvou skupin a jet na dva body. Na třetí se vykašlat, nemá cenu rozdělit své síly do třech skupin, protože by byly snadno přemoženy nepřátelskými loděmi. Ovšem toto, co se tady děje, je trošku špatné. Uvidíme, jak se nám to vymstí či nevymstí. Každopádně, když se tohle stane, hold, nemáte moc na výběr, musíte prostě držet partu, protože sami tady opravdu nic nezmůžete. Tamhle máme někoho v dostřelu. Tak až se dostaneme spoza toho ostrovu, tak se pokusíme si na něj vystřelit, uvidíme. Ano, nepřátelský tým se chopil vedení a to byl asi nepřátelský torpédoborec, protože tamhle koukám je jakási mlha, vypustil plyny a nebyl, je to křižník, ale je pěkně daleko, je pěkně rychlý a musíme si předstřelit trobátko. A myslím, že po nás taky pálí, ale ne tak úspěšně a my jsme taky nebyli příliš úspěšní. Tohle by mohlo být o něco lepší, že by... Ne, doleva. Měli jsme jeden zásah.
On měl taky pár zásahů. Zkusíme to ještě otočit. No. Zdá se, že naše manévry byly poměrně úspěšné, protože myslím si, že kdybychom se aspoň trošku navotočili, tak by ta škoda, to poškození bylo daleko horší. Teď už to jde všechno za. Má smůlu. Možná tady půjde po naší letadlové lodi. Ne možná, ale určitě. A my jako správní týmoví hráči nenecháme naši letadlovou loď na holičkách. Co vůbec máme za letadlovou loď? Dvakrát Independence, to je krásný. Oni mají pouze jednu letadlovou loď. A to máme samozřejmě drobátko výhodu. Uvidíme, co tady ten křižník, který nás trošičku pocuchal, vymyslí. Hlavně my ho překvapíme. Překvapíme, ale bude to za, obávám se. Tahle střelba na delší vzdálenosti mi ještě příliš nejde. Víc si přestřelíme a myslím, že se vydáme na trošku. A za. Na trošku bližší setkání. Ty torpéda, která sem plují, byly myslím, že od našeho, nebo od letadla. A od našeho letadla, ty se k němu, že by, zásah, kritické poškození a hoří. A ten požár nejspíš už uhasil, což, další dva zásahy, paráda. Zkusíme, ještě je brzo na torpéda. Ještě je moc brzo na torpéda. Ty si ještě necháme. Další dva zásahy. Už má půlku zdraví v háji. Teď už se blížíme. Máme něco nabito? Nemáme. Ale můžeme vyslat torpéda. Tak se. On už taky vyslal torpéda. Tak, vyhneme se jim. Nevyhneme. Respektive. Ne. Rychle, zatoč na. tak to byl přímý zásah od něj. Byl to Tadeus. Tadeus má. Co má za loď? Omahu. Proto měl víc torpéd. Omaha je o fous vyšší třída. A proto nás trošku sundal, hlavně protože jsem manévroval jak naprostej blbec, takže to byl taky asi trošku důvod. Nevadí. Podíváme se zase na jinou lodičku, ať tohle video není úplně extrémně krátký. Tak nikam nechoďte a za chvilku jsem zpátky. Ahoj, vítejte zpět u další bitvy, tentokrát z bitevní lodí. A tou je Miyugi. Je to japonská bitevní loď, no taky jaká jiná, když Američani bitevní lodě nemají, tedy aspoň v této hře. Doufejme, že jim přibydou v nějakém z následujících patchů, protože by to bylo dobré, aby se objevily i jiné třídy u dalších národů, přece jenom Japonsko nebylo bez letadlových lodí během druhé světové války a Američani nebyli bez bitevních lodí během druhé světové války, ale tak známe Wargaming na realitu si příliš nehraje a
Většina stejně z těchto lodí, co jsem si tak pročítal ty popisky, jsou prototypy, který v životě pomalu boj neviděli, takže je to trošku složitý tady. Jak jsem mluvil v mém prvním videu, co to je, brzdi. Brzdi. Dobrý, no tak zase jdeme dopředu. No tak to je krásný. Jak jsem mluvil, no tak zastavíme, ať si jede, protože tohle je fakt, tohle se nedá. Jeď, prosím tě. Co to je? To jsme se zasekli, nebo co? To je super, no. Tak bychom se mohli zase odseknout, ne? Šup, už to vypadá, že jsme se trošku odsekli, on dal zpátečku, já dám plnou parou vpřed a můžeme jet. Wow. Takže jako ještě jedno takové upozornění, pokud vám to ještě nedošlo, tak tohle opravdu nejsou videa o tom, jak tuhle hru hrát, jo. Protože já o tom nemám nejmenší tušení. Tak, zpátky k Miyogi a k bitevním lodím. Mluvil jsem o tom, jak bitevní lodě jsou pomalý a neohrabaný a šíleně opancéřovaný bárky, tak to stále platí, jsou popancéřovaný, neohrabaný, ale teda aspoň v případě Miyogi neplatí, že by byla úplně tak pomalá, protože Miyogi dokáže vyvinout slušnou rychlost. Dali jsme jeden zásah alespoň, což teda není žádný zázrak, ale budíš. Miyogi dokáže vyvinout poměrně slušnou rychlost nějakých téměř 32 uzlů, což za co by se nestyděl kdejaký křižník a pomalu ani kdejaký torpédoborec. Vzhledem tomu, že Phoenix nám dokázal udělat nějakých 32, 33 uzlů a torpédoborec dokáže nějakých 35, tak nějak. Ale zastavil se, nezastavil se, ono se to jenom seká. Seká se to prosím pěkně na straně Wargamingu, na straně hry. Beta je beta. A nedá se s tím nic dělat. Přestřelil jsem, to je krásný. To kdybych nepřestřelil, tak by to byl úplně nádherný zásah. Co ovšem mají bitevní lodě pomalé, kromě teda sebe, ale jak jsme si řekli, není to tak úplně pravda ve všech případech. Pomalé je otáčení jejich věží dělových. To je skutečně katastrofálně pomalé. Ono se to dá zvednout nějakými moduly a dá se to podpořit snad i komandérskými skilly, ale abych pravdu řekl, tak ani přesto to nebude nějak zázračné. Zase jsme přestřelili. Ta střelba na dálku, on hlavně jede strašně pomalu. Není on už nějaký zničený? Není zničený vůbec. Je lehce poškozený. Ta střelba na dálku je taková ošemetná, ale zase samozřejmě ten, kdo ji ovládne, ten, kdo se naučí, jak pořádně střílet a jak dosáhnout těch nejlepších výsledků, tak si myslím, že bude opravdu odměněn skvělými úspěchy, aspoň jeden zásah, to bylo krásný.
Další takový lehký protip, i když bych samozřejmě nechtěl radit, jak hrát, tak je při takovýchhle soubojích, byla zničena, neuvěřitelné. Při takovýchhle soubojích, kdy se samozřejmě můžete dostat do křížku i s nějakými těmi torpédoborci a křížníky, které mají torpéda, tak se mi poměrně osvědčilo si to takhle šinout na poloviční pohon. Samozřejmě teďka trošku přidáme, vzhledem k tomu, že se nepřítel tady skrývá za ostrůvkem. Ještě nebudeme střílet, to by stejně šlo většina do skály. Tak se mi osvědčilo, dneska jsou fakt nějaký zajímavý lagy v té hře. A to není mým systémem. Tak se mi osvědčilo jet na nějaký poloviční výkon, protože jakmile někdo na vás pošle ty torpéda, zásah? Jeden zásah z šesti, no to je nic moc. Jakmile na vás někdo pošle ty torpéda, tak vy máte možnost účinněji zpomalit, či účinněji zrychlit, což je si myslím daleko efektivnější zrychlení a snažit se v podstatě jakoby předhonit ty torpéda. Samozřejmě to není úplně předhonění torpéd, vzhledem k tomu, že ty torpéda na vás v naprosté většině případů poplují pod 90-stupňovým úhlem, teda aspoň za ideálních okolností. A ten má neuvěřitelný štěstí a no, má neuvěřitelný štěstí, že narazil na mě, protože já s tím vůbec na takhle dálku jaksi neumím. Hlavně ty bitevní lodě mají ty své kanóny poměrně jakoby od sebe. Je tam velký rozptyl té střelby. Nevím, jestli je nějaký efektivní způsob, jak tohle zmenšit, jak tohle nějakým způsobem ovlivnit, asi není. A díky tomu to rozptylu se jaksi vaše střelba na větší vzdálenosti stává nepřesnou, no, což je trošku škoda, protože jsem doufal, že by se z těch bitevních lodí mohli stávat takový snajpři, ale ne, nestávají, takže nic. Pojďme tady na Ačko, protože to už bych chtělo taky zabrat. Nemáme žádný bod a nepřátelský tým tak nebezpečně dostává do vedení. Skrouží tedy kolem dvě bitevní lodě, což je nebezpečné, ale my tady máme ještě jednu bitevní loď a to je tak nějak víceméně všechno. Zase si to zpomalíme trošku. Proč je zrychlení a efektivnější než zpomalení? Protože zpomalení, já jsem to teda nějak neměřil, ale zdá se mi, že zpomalení je o něco déle trvá než zrychlení, takže máte větší šanci tomu torpédu se vyhnout tím zrychlením než tím zpomalením. Tak zabrali jsme Ačko, teď na to šlápneme a pokusíme se tady prokličkovat mezi ostrovy. Netuším, zdali by se mi podařilo udělat tady ostrou zatáčku doleva a projet to hnedka turima. Nebo bych musel počkat asi na... Ne, dobrý, podaří se mi to. A rovnou, když se tady takhle skvěle otáčíme, tak si otočíme i děla na pravou stranu, na pravobok. Je hrozně špatný, že ty dvě zadní děla se musí otáčet téměř o 360 stupňů, což samozřejmě trvá a v bojích někdy na bližší vzdálenosti, kdy se snažíte taky trochu manévrovat, otáčet se ze strany na stranu, kličkovat, tak to samozřejmě je strašně neefektivní způsob. Tady trošku ještě musíme zahnout, jinak tady narazíme do Phoenixe. A LMS-e, tamhle máme nějaký a rychle teďka zase doprava, nebo narazíme asi brzo do... Tohle by mohlo stačit. On teda nepluje příliš rychle, takže se možná ani nemuselo tolik. A zásah. To bylo víc zásahů než jeden, prosím, jo, pěkně.
To si opravdu myslím, že to bylo víc zásahů než jeden, to snad viděli všichni. To museli vidět i na té lodi. A... A je dost možný, že to nebyly vůbec moje děla, protože koukám, ty zadní děla se ještě neotočily vůbec, takže... Jop, to nebyly moje děla, ty co zasáhly. A jako jeden zásah ze dvou, to je 50% úspěch, to je krásný. Je tady nějaký nepřítel ještě? Vypadá, že ne, vypadá, že všichni jsou nějak v oblasti B a C. Ne, potřebujeme zahnout doleva, abychom se natočili ostatními hlavněmi, což bude samozřejmě pro nás výhodnější, protože budeme moct vyslat větší salvu. Tak. Ano, enemy team má Bčko, my jsme úplně minuli, ale úplně maximálně víc minout snad ani nešlo. Možná tak přemýšlím, že by nestálo za úvahu občas takhle zrychlovat, zpomalovat, což by mohlo toho nepřítele to zaměřování vzhledem k tomu, že samozřejmě nějaká prodleva mezi tím, než vystřelíte a nabijete, tak by ho to mohlo zmást v tom smyslu, že by jak si neodhadl tu rychlost, s jakou, tři zásahy, krásný, s jakou vy plujete. Ale jak jsem se díval před chvilkou na tam stav našich lodích, tak to vypadalo, že vedeme, teď to vypadá, že jsme těžce v háji, je tady někdo ještě ze slabších, tamhle ten je teda pěkně slabý, toho bychom si měli teďka podat. Tak, on stojí. Tak se no a zrovna nám poškodili naši hlavní věž. To je naprosto úžasný, jo, skvěle, opravil si to. Zásah. Kolik mu zbývá? 4000. To by mohl být... Ještě nabíjej. 9 sekund, dostáváme slušný zásahy. Zahájíme doplňování našeho zdraví, on se pohl, to je nepříjemné. To jsme ale jeden zásah, on se opravil, to je parchant, měl 4000 HPček, už má zase 9000. Dostáváme těžce zabrat. Šijou to na nás ze všech stran. To není dobrý. Zpomalíme, hoříme, nemáme, ale máme, opravu máme na cooldownu. A je špatný a nepřítel se chystá vyhrát. A zkusíme lehký zásah. Trošku mu to sebralo, ale myslím, že jsme totálně, ale totálně v háji, protože dostáváme pěkně naloženo. Ale neuvěřitelně naloženo. Ta loď vypadá hrozně. Teď se do sebe pustili i sekundární zbraně, jak tak koukám. Už jsem měl nabito. No, tak aspoň vidíte, že ve World of Warships to není žádná sranda. Není to žádný med a opravdu je to obtížný. Tady ten náš spojenec se dostal do trošku prekérní situace, protože se nachází přímo mezi dvěmi. Tady, no už se nenachází v křížové palbě, jednu bitevní loď potopil, ale těmto dvěma jak si neunikne a myslím, že skončí možná i na souši. Ne možná, ale určitě. Kam jsme se přesunuli, to nevím. Navíc má věže otočené úplně jiným směrem, tedy no, tyhle dvě mu budou trvat ještě dlouho, než se mu přesunou a teďka dostává záhul. Chudáci námořníci.
Chudáci námořníci to tam schytávají pěkně. Ale můžete vidět, že bitevní lodě toho opravdu snesou neuvěřitelně moc. Ty snesou zásahů. Potopí, potopte ji. To musíte už potopit, to už snad není možný, aby ji nepotopili. A ještě kousek. Wow. Ale obávám se, že tohle stejně už nemůžeme vyhrát. Co pak dělá náš křižník? Křižník Phoenix se snaží natočit, aby mohl vyslat svá torpéda. To už bude ale zbytečný. Možná ne, protože on má poměrně slabé. Jsem poměrně slabá děla, takže je lepší si to pojistit opravdu těmi torpédy, ale nezbývá už čas, protože nepřátelský tým zabral 2 body a tím pádem získal dříve 1000 kýžených bodíků a vyhrál. Takže tohle bylo další video z uzavřené beta verze z World of Warships. Pořád je to sranda, ale to prohrávání zase tak vtipný není. No, já vám tedy děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.